Vítejte u našeho pivního seriálu Hostinci u parku na Praze 4. Sedím s panem hostinským Petrem Schillerem. Dobrý den. Dobrý den. Co se stane, že člověku přijde vize, že bude hostinským? Tak je to dlouhá cesta. Začal jsem ještě chodit pomáhat, roznášet obědy a jídla na vlaky družby. A vlastně k tomu jsem tak nějak přičich a líbilo se mi to, proto jsem to potom začal dělat. Co bylo tím podnětem, že v té vaší hospuce krásné se čepuje právě braník? Když v roce 92 jsme ho tady tu restauraci předělávali, tak se nakukovali lidi z okolí a ptali se, co tady bude za pivo a řekli, že by rádi, kdyby tady byl braník. Čtvrtstoletí se tady čepuje braník, co na něm štamgasti mají rádi? No tak chutná jim a myslím si, že to pivo má svoji chuť a je velmi dobrý. Vy jako jedna z prvních hospod vlastně čepujete nový braník Sládek. Jak vám chutná? No je to velmi dobré pivo. Myslím si, že na trhu bude mít velmi dobrou pozici. Braník Sládek tady máme, tak pojďme ochutnat. Na zdraví. Tak to byl hostinec u parku v Nuslích. Příště budeme v hospodě u Fishmistrů na Praze 4. My jsme tady mluvili o novém braníku Sládek. Ten můžete ochutnat na naší roadshow. To hospoda na kolečkách s Blaníkem a Braníkem. Všechna místa a informace na webu www.braník.cz. Braník. Pivo jedna radost.